Ty a Alex jste pár. Jo, jsme. Kdo seš? No, myslela jsem, že jeho holka. Jess, já... Jess! Jde o Alexe. Budou mu transplantovat plíci. Sakra. Řeknu vám, transplantace není žádná výhra. Dobrý? Jsi Alex, ne? Musíš se se mnou vyspat, nedělám si srandu. Zrovna mě přivezli ze sálu. Běžte pryč. Je to důležitý. Odvezte ho. Prosím, musíš mě vojet. Zavolejte ochranku. Prima uvádí v hlavních rolích v českém znění Janu Strikovou, Matěje Hátka, Roberta Hájka, Adélu Pristášovou a Petra Gelnara. Seriálu Misfits zmetci. Díky, naschle. Alexova operace dopadla dobře. Tak paráda. Ani na sekundu jsem o něm nepochyboval. Ten sexy barman žije. Jo. No, cáluj. Tak zaplať, frajere, dlužíš mi 20 liber. No tak dělej ty skrčku. Sázeli jste se, jestli umře? Jo. Ne. Ne. Kdo si myslíš, že jsem? Vždyť si mu přál, aby mu omylem ufikli ptáka. Seš krapet pošahanej. Jo, fine, vážně. Já jsem rád, že neumřel. Fakt jo, řeknu to takhle. Má novou plíci. Ale nevěrný srdce nevyměníš. Sráči! Hele, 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 tady! Skauti, svatá Kládo! To byly ty nejšťastnější a nejpyšnější dny mýho života. Koukněte na ně. Ty jsi byl scout? To neměli nikdy dovolit. Přísahal jsem, složil jsem slavnostní slib, že budu ctít skautský zákon, dělat, co je v mých silách, ve jménu Boha a jejího veličenstva královny. Ctil jsem přísahu jako samuraj. Jasně, to seš celej ty. A potom mě zavrhli. Proč tě zavrhli? Nechci o tom mluvit. Řeknu jen tolik. Scout balancuje na bezvýchodné hranici mezi láskou ke scoutu a bouřícími se hormony při prvním splanutí. Mají tam holky! Ty jsi holka! Do hajzlu! Taková nepřirozená ohavnost! Takhle to zakladatel scouta nezamýšlel! Sundej ten kroj, vypadáš jako cok! Kurva! Furt sen čumí? Ten teda zírá. Jde pryč. Scout je vybudovaný, aby byli kluci klukama. Má první masturbace? Ve scoutu. Když jsem poprvé viděl péro jinýho kluka? Ve scoutu. Když jsem šahal na cizí péro? Ve scoutu. Kdy kluk šahal na moje péro? Ve scoutu? Taky ve scoutu! Byl to scout! Nejkrásnější dny, co jsem zažil! Ježíšku na křížku, koukněte na tu běhnu. Ahoj. Čau. Čau. Co to kurva bylo?
Že se nestydíš, Finley! Máte návštěvu. Sexy barman! Tady je, jak se tu flákáš. Přinesem ti ovoce a tak. Prdlaj jsem ti přines. Jak se má Jess? Umřela. Jasně, že ne. Jenom jsem ti chtěl spravit náladu, no. Takže... ona sem přijít nechtěla. Ale jo, chtěla, chtěla, jenže pak... Nemůže mě ani cejtit. Ale to víš, že může, kámo. I když možná, já nevím, těm jejich vnitřním pochodům se nedá rozumět. Mají ty svý vrtkavý mozečky. Můj táta mi říkával, víš, on mi říkával, Rudy, ženy jsou jako traktory. Což jsem nikdy úplně nepochopil. Myslím, že traktory jsou lepší než ženský. Mač mají delší a teplejší komín. Ty si nerozumíš. Ahoj. Za co je tahle? Požární bezpečnost. Vím, koho zavolat, když hoří. Měl by se zavolat hasiče, spustit alarm a použít nejbližší únikový východ. Jasně, dobrý vědět. Vždycky máš být připravený. A co tenhle? Ochrana planety. První pomoc, bezpečnost silničního provozu. A ten je za šukání. Skutečně? Za to dávaj bobříky? Ne. Jo, já vím. Kvůli zdraví a bezpečnosti... a ajt. Už jsi někdy píchal skautku? Počkej. Myslím, že... ne, ne, nepíchal. Ale vyprstil jsem průvodkyni. Nevadí ti, když tě svážu? A ty jsi samý překvapení, klidně. Nechci mluvit jako táta, ale jsi plnoletá? Je mi 18. Co je to za uzel? Dvojitý škrtící. Ano. Je téměř nemožný se vyvlíknout. Dobrá volba. Tak jo. Teď si lehni. Přímo sem. Můžete! Kurva! Nazdar. Do hajzlu. Řekni mi, o co tady do prdele jde. Staneš se jedním z nás. Skautem? Nemohl bych prostě vyplnit formulář? Staneš se služebníkem satana. A když řeknu ne? Svatá krávo. Pak ti vříznu srdce a schoří v pekle. To je slepice? No, to je Mílka. Byl bych nemožnej služebník satana. Já jsem lenoch a taky zmatkář a každý kolem ví, že stojím za prd. Ecce satanas meo. Sicut ego et ipse regnabit dominus. Super terram meam tenebris. Ježiši, odkrágloval jsi tu slepici. Lucifer habitatunt in te. Jeho jizva. Sexy barman teď vypadá jako akční hrdina. Viděl jsi ho? To si píš, že jsem ho viděl. Je to kámoš. Podle některých jsme jako bratři. Jako bratři? Aha.
Fakt? Jaký má příjmení? Kadžilima. Kadžilima. On je Wong. Smith. Wong Smith? Já vím, zní to hrozně. No ne? A to, jak ti ten sexy barman zachránil život, se ruší tím, že ošukal tu holku? To mi přijde jako plichta. Proč vás to tak zajímá? Protože když se s ním přestaneš vídat, tak odejde. Bude bloudit od města k městu jako gorobílý pes. Já nevím, jestli to mi křehký srdce unese. Neuvěříte, co se mi stalo? Byl jsi sehnutej a sám si ho kouřil. Do nosu ti vlítnul pil, kejchnul a ukousi z ptáka. Ne. Ale nelži. I don't believe that anybody feels the way I do, but you know. To nejsou služebníci satana. Jasně, že tak nevypadají na první pohled. Služebníci satana nikdy nevypadají jako služebníci satana. Nevěříš mi to? Moc ne. Myslíš, že je to jen zoufale smutný, osamělý volání o pozornost? No víš, já jim říkal, že jsi schopný čehokoliv. Jistě, takže... když vejdeš svázaný, celý od slepičí krve. Cože? Slepičí krev? Hm? Byl to Finley. Co? Byl to Finley. Neprovozuješ, doufám, nelegální jatka v mém komunitním centru. Ne? Jestli zjistím, že ty dodáváš místním hospodám a stánkům z kebaby pofiderní maso. To ne. Nedodávám. Pak nemáme problém, že? Ne? Ne. Sragora. Ahoj, to jsem já. Jak jsi mě našla? No, sledovala jsem tě cestou z nemocnice. Neděs se! Hele, já nevím, jaký máš problém a je mi to jedno, takže si teď můžeš dát odchod. Kurva! Do hajzlu! Zabouchnutí dveří není náhoda. Vlastně to bylo mnou. Mám jednu schopnost. Já způsobuju nehody. Je to hrůza. Neil řekl, že to zastaví. Kdo je Neil? Máš jeho plíci. Transplantovali ti ji. Měl schopnost vyšukat schopnosti z ostatních. Měl to vyjebat i ze mě. A tohle to ti on řekl? Chtěl si jen zapíchat. Mluvila jsem s jinýma. Zbavil je toho. Teď je to transplantováno do tebe. To má být trik? Navezla tě do toho Jess. To bude test. Jestli tě vošukám, tak končím. No? Hezký pokus, protože to se nestane. Jako vážně. Nech toho. Rozbily se mi dveře od myčky. Zakopla jsem o ně. Spadla na škrabku. Utrhlo se mi ucho od hrnku, když jsem pila čaj. Ježiši. Nahoře na schodišti byla uvolněná dlažba. Už si ani nepamatuju, jak jsem přišla k těmhle. No, to je jen znamínko. Mám prachy. Zaplatím. Nechci. Tvý prachy. Podved si mě a to tě neodpustím. Možná bych se přesto měla přenést, protože tě mám kurva ráda, ale nemůžu. Byli jsme spolu a ty jsi ji vošukal. A já tě za to opravdu nenávidím. Pak ses nechal pobodat a zachránil mi tím život. Pro
proč jsi ji ošukal? Proč jsi to udělal? Protože teď to s tebou musím skoncovat a to je fakt kurva těžký. Tak na to něco řekni. Přísahám. Není to, jak si myslíš. No to mě poser. Ne. Takhle to není. Jseš neuvěřitelnej, ujebanej píčus. Právě jsi mi to kurevsky usnadnil. Tady jde o schopnost, Jazz. Můžeme na to vlítnout? Děláš si prdel! Vida, koho tu máme? To já taky můžu říct. Vida, koho tu máme? Viděl jsi to? Budu tam mít jizvu. Chceš, abych byl služebník Satana? Tím už se netrap. Hodlám ti vyrvat srdce a vrazit ti ho do prdele. Rudy! Lidi, pomozte! To je vtip. Kdo se smějete? Zesedis Angelus, Devorovi Vos! Rudy! Prezident Intuány, Mamea, Tenebris, Emerge, Regent Mokmundo! Vopal! Lucifer, Regent Mokmundo! Ego, Regent Huyus Mundi, Proeterno! Zabil jsi vedoucího? Říkal jsem, že se snažil... A co je ti? Ach, vsadila se se mnou, že spolknu celý Cornetto najednou. Volí mě z toho hlava. Myslel jsem, že umřu. Dej se taky. Dík. Ty krásovo, pičáku, se zvytáh z malýho uchyla je Godzilla. To je G. Jo? Měli bysme ho zakopat. Jdu pro lopaty. Udělat jednu smyčku, druhou, levá přes pravou, prastrčit dírou. Ten zmrt! Zrovna... Ježišmarja. Co? Tak co kurva? Co čumíš? To jsi neviděl dospělýho v dětský skautský uniformě, co? Měl bys víc chodit ven. Podívej se. Na co mám koukat? Je to terapeutická skupina pro lidi se schopnostmi. A měli... bysme tam jít. Vážně? Jo, je to pro nás dobrá příležitost promluvit si o naší situaci. Hajzl! A to v nekritickém a velmi důvěrném prostředí. O jaký situaci? Žádná situace není, kámo, tady není vůbec nic k vidění. Myslím, že si musíme promluvit o společné budoucnosti, jen jsem si říkal, že u toho možná budeš chtít bejt. Čumte na Fina! Koukněte!
Jak si věří, Jana, třásá se. Beru si tu navoněnou blondsku, co s ní toká. Proč to říkáš nám? Nejde o to komu, ale o to, že když to řekneš nahlas, je to právně závazný. Já ty přiblblý zákony nevymýšlím, ale dodržuju. Sakra. Tady je sexy barman, Ali G in the house, moje synkoumák. Protože se jmenuješ Alex, jen jsem k tomu přidal G. Není to, jak myslíš. Hele, já nemám zájem, jo? Ale já ji ani nevojel. To snad ne, on to udělal zas. Podvraťák, koukej. Podvraťák. Můžeme to prosím řešit jinde? Co řešit jinde? Zas ho načapala s jinou. Už po druhý. Proč nejsem překvapen? Fine, mlč. A jo, to se tě mám jako bát? Fine! Už se bojíš? Nech mě bejt, ty smrde! Finley! Co to děláš se sexy barmanem? Nech toho! Přestaň! Přestaň! Vždycky na tebe bude srát, už je takovej. Nemůže si pomoct. Měla by ses probudit, je to šmejt. Počkej! Hele, už vím, proč mě musíš ošukat! S Finem se rozhodně něco děje. Jo, jo. Procházet si pubertou, to je velmi zmatený období pro každýho kluka. Měl jsi s ním promluvit. Stalo se. Co říkal? No, musel jsem počkat na vhodnou chvíli. Posadil jsem ho, objel jsem ho. Chvíli jsme seděli v tichém rozjímání, jeden chlap. A druhý o dost menší chlapík. A? Řekl mi, že je v cajku. Takže vlastně nevíme, proč se Finn choval jako totální psychouš. Bože, když chce chlap mluvit, poznáš to, protože se mu takhle hejbou rty. A když nechce, je ve zvláštním tichým koutě. Vnitru svý mysli. Naší skupině. Posaď se. Řekni nám, kdo jsi a něco o své schopnosti. Jsem Rudy. Teda jsem Rudy 2. A byl jsem stvořený z té bouřky. Myslím, že by se dalo říct, že jsem vlastně živý vtělení rozdvojený osobnosti. Ahoj, Rudy 2. Ahoj, Rudy 2. Nazdar. Ahoj. Hele, já ani vůbec nevím, jestli tu schopnost mám. Já vím, jak to zjistíme. Vraž mi ho tam. Musí to být se vším, jo? Nevím, jestli je třeba se mi vystříkat na kozy.
Nechci ti ublížit. Já jsem nacpaná práškama a nic neucítím. Můžeš použít ptáka k něčemu dobrému. Jak je to s tebou a tvou holkou? Skurvil jsem to nevěrou. A máš jí furt rád? Jo. Proč jí podváděl? Bavme se o něčem jiným. Jak chceš. Nesnáším takový... Kurva, mám přestat? Protože můžu oprcat hafo jiných, co nevypadají jako hromada sraček. Promiň. Neměla jsem nic říkat. Já nemůžu. Prosím tě, promiň. Jak to poznáme? Nevím. No, bože. Už budeš? Ne, to ne. To není ono. Co to je? Tak dělej. Rudy? Ahoj, Fine. Je to Sense, živší? Něco pro tebe mám. Oh, je to dárek? Uvidíš. Dárek k narozeninám? Je to překvápko. Je to autodráha? Já zbožňuju autodráhy. Zaveď mě k ní, zaveď. Je. Yeah. No, kámo, líbí se mi, jak jsi to tu vyzdobil. Ta slepice a svíčky a tak. A to ani nevím, co to znamená, ale když... Já už jsem byl tak nějak natěšený na tu autodráhu. Ecce satanas meo, sicut ego et ipse regnabit meam tenebris. Umíš francouzsky, ty? Je m'appelle Rudy, kámo. J'habite la communauté centrum. Fine! Co blbneš, kurva? Fine? Je ďábel. A nebo aspoň ten služebník satana, nebo jak si to říkají, proto se chová tak divně. Když zabil toho skautského vedoucího, já myslím, že se mu něco stalo. Finn? To ne. Je moc malej na ďábla. Krvácíš? Dostala jsem krámy. Co schováváš za zády? Já nic. Mrtvou slepici. Ty k něm patříš.
Chceš něco vědět? Budeš další. Ahojky. Vím, co seš zač. Jen malej drzej vidlák. Hej, hej, hej. Klídek, klídek. Seš ďábel. Ďábel. Jaká je? Je směšná. Směšná, to je. Ona je jednou z vás, přeměnil si ji. Ne. Všechno se děje jenom v tvojí hlavince. Kurva, u všech svatých satanášů. Slepice jsou nakrmený. Chci říct, opice. To piči, kurva! To je zlý. Ne, ne, s nikým jsem nespal, byl jsem ve sprše. Svět se netočí jenom kolem tvýho ptáka. To bolí. Co uděláš? Nevím, nemůžu se vrátit do centra ani domů, budou mě hledat. No víš, můžeš tu přespat, jestli chceš. Mí kámoši byli proměněni na služebníky satana a ty po mně vyjíždíš, si neuvěřitelnej. Ať udělám cokoliv, je to vždycky špatně. Je to horký. Jenom teplý. Jessico? To je Rudy. Patří k ním. Tady Rudy dvě. Patří k ním. Jsi uvnitř? Z Rudyho jedna je teďka služebník satanáše. Já nevím, co mám dělat. Myslel jsem, že možná budeš se sexy barmanem. Jess? Máš se? Podle té Finové knížky o satanských rituálech vyženeš z člověka satana politím svěcenou vodou. A musíš odříkat tohle. Super, svěcená voda mi akorát došla. No, cestou jsem se stavil v kostele. Sprite? Ne, naplnil jsem to vodou z křtitelnice. Svěcenou. Finn a Rudy říkali, že večer půjdou do baru. No, takže... Asi chceš, abych ti pomohl. Jo. Ajeje. Budu mít mazlíka, krkavce. Co? Je mi blbý se ptát, ale to mě má ten pták nahradit? Kámoše jsou nejvíc. Víc než ptáci. Ty jsi fakt borec, víš to? Rozhodně tam nepůjdeš sama, Jess. Jinak mi nedovolí se k němu přiblížit. Má pravdu. Víš, jak na to? Tudy vyjde kulka. Jess. Promluvíme si? Jo, jasně. Pojď do kanceláře. Vlastně to není kancelář. Je to bar.
Drink? Ustupte! Nepřibližujte se! Nechť je svatý kříž mým světlem, nechť drak není mým rádcem. Ustup pryč nečistý duchu. Co mi nabízíš, je zlo. Vymítám tě jménem našeho pána Ježíše Krista. Osvobozuj tě z osidel ďábla. Odstup, satane! Odstup, satane! Odstup, satane! To je Žužo. Ne snad? Odstup, satane! Odstup, satane! Svěcená voda? No, ne Sprite. To nejsi ty. Jsem to já. Jenom vylepšenej. Verze 2.0. To je verze na hovno, radši bych tu původní. Ale šukat si se mnou nechtěla. Přestaň. Však přijdeš. Ale nejdřív uříznu Alexovi z baru ptáka a dám ho sežrat. Více nepřibližuj. Nebo co, střelíš? Střelila bys můj milej opičí ksichtík? Do toho. Dělej. Střel mě. Střílej. Mrzí mě to. Co jako? Jsem jeden z nich. Aha! Co to má být? Smrde. Tohle, hočkej! Hustej, co? Ten je teda fakt hustej. Budu mu říkat Nigel. Velká chyba, kamaráde. Není divný, když jsme služebníci satana, že tu pořád pracujeme? Probačního upálíme na hranici po obědě. Aha. Nejdřív ti něco ukážu. A co jako? Už to ukáž. To jsi udělal pro mě. To, že jsem hlavním služebníkem satana na zemi, neznamená, že nemůžu být romantický. Miluju tě. Od chvíle, co tě znám. A teďka tě pořádně voprcám. A budeš satanovou nevěstou. Tak to se těším. Dělám to pro tebe. Aha.
ta transplantace. Mám schopnost vyšukat z lidí jejich schopnosti. Hele, já vím, že mi nemůžeš odpustit, že jsem se vyspal s tou holkou a ani tě o to nežádám. A mohl bych ti říct, že už se to nikdy nestane, ale stane, vždycky bude nějaká. Nesnáším se za to a mrzí mě to. Teď mám možnost vykonat ptákem dobro. Chci tě zachránit. Dělám to pro tebe. Promiň. Je to, co si myslím? Pardon. To ne. Vojel jsi mě? Myslíš, že se mi to líbí? Asi jo. Vyšukal jsem z tebe ďábla, byl to jediný způsob a dělal jsem to pro ni. Ahoj, Jess. To je pro tebe. Ale... Moment. To je moc milý. Co je to? Pletu budoucnost. Aha. Díky. Ty lidi mají oranžový kombinézy, to jsme my? Myslím, že ano. Jakože z nás budou superhrdinové. A veřejný práce si dostal za to, že jsi mu vojel prdel nebo za vloupání? Nedovolený vstup. Vstoupil si do jeho svěrače, prásk! Víme, co se stalo. Jsme všichni dost vyspělí na to, aby jsme to přešli. Zametli to pod koberec, jak nejvíc to jde. Nebo ještě hloub. Pod to pod koberec. Tam, kam patří věci, o kterých není potřeba mluvit, ani na ně vůbec kdy myslet. Ale jak to, že ti nevzal tu telekinezi? Asi zmizí jen poslední. Rovnou prdelí! Říkal jsem, že o tom mlčíme. Promiň. Co je? Prostě nemůžu, pořád na vás dva musím myslet, brr. A co to naše zametání pod koberec? A ještě pod to? Bydlím v bytě pod tebou, Fine, a vyvrtal jsem díru ve stropě. Vidím úplně všechno, každou, no hrůza. Jako když obr prcá trpaslíka. Prásk. Můj táta! Máma s tátou si to chtějí rozdat. To není máma. Prosím, ne. Najdu si tě a potrestám. Máma má právo vědět, co se děje. Neudělám to! Dějou se nový věci s našima rodičema a... On mě vůbec neposlouchá. Tak dělej! Proč ho kurva nenecháte bejt? Já tě bodnu. Pálí jí věci. Proč to dělá?